Evropy prostě nejsou úplně všechny. A schválně, jestli poznáte, které tady dneska chybí. Já budu vyjmenovávat, které tady jsou. Máme tady smrťáka. Já poté po tom vystoupení hudební skupiny Vltava. Skupina Fekete Sedotlek je skupina, která se nechává inspirovat a využívá, míchá, zpracovává, proměňuje zpracování Labutího jezera. Thank you.
ještě koncert skupiny Vltava a pekete se rep.